Ahoj lidi, dneska vás vítám tady u našeho prvního videa. Jo, a nevíte to když je to naše první video z tohohle kanálu. Jo, a tento kanál, víte, jak se bude jmenovat? Ochutnávky. A vidíte, že tady máme už věci přichystané. První půjde od tajma až tam, po tu. Žlutý citron. Já vím, že to vypadá divně. A asi se můžeme do toho pustit. Kámo, načni to. Jo. Je to Minecraft Oreo. Tak načni to. A lidi, koukejte se, jak to je. To tady zezadu je. Tady zezadu je. To je ta kostka z Minecraft filmu. Je to krumpa. Ne, to je meč? Já tady mám meč, hoši. Počkej. A jinak to je normální Oreo. A jdeme ochutnávat. Tady máš ještě kostku a normálně. Je to dobrý furt. No. No já jsem tady měl asi krumpáč nebo meč? Asi. Krumpáč. Oreo, normální. Ne, meč. Meč. Oreo, já vám hoši dávám 9 z 10. Okay. Je to dobrý furt. Jestli jste to nikdy neměli, kupte si to, je dobrý. I když to asi všichni měli. Jde už teď družina? Ne? OK. Půjdou. Kámo, teď bych si vzal nějaké pití. A jaké? Daj toto dáme chvíli na bok. Máme tady 2 pití. Můžeme si dát ice tea. A toto dáme si na bok. Tak. A jdeme načínat. Kdo bude ochutnávat první? No jdeš to, kámo. Okay. Dívejte, jak to vypadá. Tak, ochutnám. No, dobrý. To má jako čaj. Ale hrozně tam jde cítit ta limetka. Ten citron tam vůbec necítím. Ale neřešte, kámo, tady má pokébal. Pokébal? Přejdu si to na Pokémon. Tak jak ti to chutná? Ledový čaj. A kolik tomu dáváš? Tomu dávám 8,5. Já tomu dávám 7 takových, ale furt je to dobrý. Dám to tady na bok. A víte, hoši, co teďka dáme? Dáme si zmrzliny. Je 20 stupňů, nebudu tady mrznout, kámo, jak toto. Načni to. Až já vám dám chvíli na zem. Jo, vy tady vidíte před, no. Jo, já mám tvoji, možná. Já nevím. Hoši, stal se nám takový malý fail. Nejde to trochu nakřivo. A jdeme ochutnávat. No, já tam už tenhle moc nemám. Normální zmrzlina. Je tam cítit jahoda. Dobře. Já tam mám furt to Oreo. Hoši, sorko, že vám furt dávám dolů, ale je tady furt něco utíká. Toto si taky kupte třeba někde na benzínce, si to tam budou mít, ale kupuje se to hodně v obchodě. Například v Hrušce. Jestli bydlíte někdo v Bohuslavicích, kupte si to v Hrušce. Hoši, vám něco řeknu. Já vám řeknu, kde bydlím, v jaký zemi. 3, 2, 1. V Bohuslavicích u Zlína. Ty jsi řekla v zemi. Neřeš! No, v Bohuslavicích u Zlína. No. Já bydlím, když jedete do Zlína. Co říkáš? A já jim nebudu říkat, jaký mám barák a tak. Ale řeknu vám radu, bydlím, jak jedete vždycky do Zlína. A neřeknu, jaký barák. Já vám to radši neřeknu. Abyste jsem před domem neměl plno fanoušků. Jestli teda nějaké máme. Je to nový kanál. Za chvíli.
Jakou se dostává k tomto. Neřešte ten bordel. Ej, proč je tady něco bílého? Tady by bylo... Asi, Sorko, že se koukáte sem. Ale jsme tady na hřišti teďka. To se staví nové hřiště. To je fakt epic a upgrade. A tak. Můžeš jít pro to. Mám to načít? Načni to. Trochu fail. No, trošku větší. Kámo, tak tam je kolik těch bublinek? Kolik je tam těch bublinek? Načni to. Tak, kdo se první napije? Podrž. Nic neříkej zatím. Taky se napiju, hoši, chconek. Chutná to, Něco mi to připomíná. jak limonáda citronová. Mně tak třeba něco strašně připomíná. Co kámo? Víno. Co je moje? Víno mi to připomíná. A toto je asi konec videa. A zítra budeme ochutnávat fish drink skibidy. Kdyby byl skibidy, nebo až spí. Tak čau lidi. A dejte aspoň 10 lajků.